Dobrý den, já vás vítám u dnešního videa. Dostal jsem zajímavou otázku. Byla, byla to jenom otázka času, než se na to zeptáte. Proč jsem si vybral studium kabaly? Proč se věnu výhradně kabale? Víte, já jsem posledních x let strávil hledáním cesty, té duchovní cesty, odpovědí na otázku, co je smyslem mojeho života, proč jsem tady, proč to všechno je. A já jsem vlastně za tu dobu prošel spoustu různých ezoterických směrů, různých náboženství a všude jsem vlastně něco našel. Cítil jsem, že, tu, že mě to nějak zaujalo, že tam je pravda, pak jsem zase vlastně něco, že tam prostě mě nesedí. Takže tak jsem vlastně hledal. Byla to cesta takového hledání. No a jak se říká, když člověk hledá, tak pak jsem se vlastně dostal k autentické kabale, Pozor, zmiňuji autentickou kabalu, kterou se učím nikoli v kabalu, nějakou odnož, protože dneska jsou tisíce knih o kabale a kabala hvězdy, kabala yoga, a kabala já nevím, co to nemá už s tou kabalou nic společného. Uh, autentická kabala je vlastně věda, která vlastně člověka vede od začátku až do konce, uh, co je smyslem života a jak toho dosáhnout. Nic méně, nic víc. A je to postavený na třech pilířích. První, že se vlastně to učíme. Máme učitele a vlastně knihy od lidí, našich dalších učitelů, kteří tohle duchovního stavu dosáhli, tedy stavu té realizace, toho důvodu, proč jsme tady na zemi. A oni napsali ty knihy a napsali vlastně to možné zkrácení té cesty, po které můžeme jít. No a díky tomu studujeme. Pak přichází po studiu druhá důležitá část a to je praktikování praktikováním toho dosáhneme, toho stupně, a pak vlastně už vím, že jsem toho dosáhl. Je to stejně jak když řeknu takový princip, jak když jdete do autoškoly, tak taky člověk nejdřív neumí jezdit, tak si poslechne teorii, pak se naučí, má jízdy, praktikuje a pak toho dosáhl. Takže už pak nemá potřebu s někým diskutovat, jestli řadit jedničku, dvojku, odbrzdí nebo tak. Už prostě víte, že to takhle je. A ono to samozřejmě moc lidí nerado slyší, že když někdo řekne, ano, takhle to je. Takže proto já vám můžu jenom říct, že ve chvíli, kdy se člověk začne zabývat vědou autentické kabaly, tak se to učí, pak toho dosáhne, takže tam není vlastně o čem, není tam o čem diskutovat. Můžete se na tu cestu vydat a vlastně tu cestu, proč tady jsme, si můžete zkrátit. Takže tolik k vysvětlení, proč se učím zrovna autentickou. Kabalu. Je to vlastně cesta zkrácení. My, ta podstata, proč jsme tady, a vlastně tu cestu, kterou my musíme dojít k tomu cílu, cílu života, a tu máme všichni před sebou. Ale máme vlastně dvě možnosti, jak to dojít, a, a té cesty. Je to vlastně cesta zkrácení, to je vlastně kabala, která nám říká, jaký milníky na té duchovní cestě musíme a, projít. A, a Nebo je druhá možnost a to je vlastně ta cesta, ta delší, že hledáme. To si spousta lidí plete uh, vlastně s nějakou uh, inspirací, s nějakým šestým smyslem nebo prostě s něčím takovým, že člověk hledá a myslí si, že tu cestu objevuje. My takhle můžeme jít, ale to je vlastně ta cesta delší. Kabalisté ji nazývají utrpení, protože nevíme a hledáme. Je to, jak když uh, jedete z Prahy do Brna a... Uh, tak máte dvě možnosti. Buď si vezmete navigaci, zadáte Praha-Brno a jedete přímo, to je kabala, a nebo máte druhou možnost a tu nám nikdo nebere a neříká o ní, že je špatná, můžete prostě v Praze vylíst uh, na nádraží, zeptat se, kudy se dostanete do Brna, někdo vám to ukáže, pak vlastně si koupíte mapu, jedete ani uh, nějakýma okolníma cestama, takže to je vlastně ta cesta pomalejší, duchovního vývoje, kdy člověk hledá, nachází, nenachází. Takže je vlastně na každém z nás, je, jak se vydáme. Takže pro všechny, kteří si chtějí urychlit duchovní cestu, tak je tady možnost na tu cestu nastoupit. Proto to není něco, že bych říkal a tvrdil jedině. Tohle musíte. Je to nějaká nabídka. Můžete jít prostě rychlež a jít přímo. A nebo můžete jít tak, jak to myslíte si a cítíte vy. To nikdo nikomu nebere. Protože ve skutečném duchovním vývou není žádný násilí. Takže to je důvod, proč jdu kratší cestou, proč jsem se rozhodl pro kabalu. Takže hodně štěstí na vaší cestě.